Takže zdrašně lidé, dneska tady máme další video, máme tady další hororovičku, protože máme dneska Halloween, ne dneska Halloween, doufám, ne? No a dneska si hrajeme hororovičku, která se volá Finger Bones. Proskoumáváme opustěnou budovu a postupně odhalujeme nepříjemný obrázek. Moc tu, k té hry teda napísané není. Jdeme hrát si! Okay. Hrajeme. Dobře, takže měli bychom se nacházet v nějaké opustěné budově a máme prostě sbírat obrázky a otali se nám nějaký disturbing obrázek. To celé, co tomu tady je, já prostě více nevím. Mám knížky nějaké, nožík, nemáš ano teda, jako to je to, přesně jsme, tu je to má. Je tam nějaké dvera. Vím, že se těma jedníma se vypne ta hra. To je flashlightka, let's go. Tu nevím, co je, a vypadá to tak, že je tato jedna stránka Pop Morality is to rally or emo. Pa Krista, to jaké zložité na mě, to tady vypráví o nějakých sračkách, že to ide iba s pocitama vyjadrit, či také, já nevím. Možná se přičasám, já absolutně nemám černu, či tam, co tam splétal. Co je toto? To můžem interagovat s tím, ale nejdem, nejde nic, A tu je další. Když jsem měl 15, tak jsem ztratil panenstvo. Klepetal jsem se, prostě trásal jsem se bez kontroly celý čas. Měl jsem pocit primal excitement je right night in the cellar, ne, čajnou se cellar. A tu jsou nějaké další dvera. Asi kluče potřebujeme, bych tak jako předpokládal. To je asi to nějaký tlačítko. To je elektrika! No a v čem můžeme robit něco tam? A v... Jaj. Kača. I don't know where else my daughter name as a door lock. Kód! A... Kej. Jméno jeho dcery. Musíme dát jeho dcery jméno. Co chybí, to je nějaké náradí. Protože tu je další. A nechuč mi tu. Katie, ok, víc se nepotřebujeme. Nice, let's go. Ukáž, tu máš klávesnicu. Takovou podivnu. Katie. Drp. Jde sa. Pokračujeme. A drž hubu. Ej. Ok. Je tady psychologický horor, což... Pravděpodobně asi znamená, že to nebudu jumpscary, ale bude to spíš o atmosféře. Což teda by bylo super. Něco takhle nahlas. A pro vaše potěšení, tak to nejde stíšit z nějakého důvodu. Takže, no paráda. It's finally happened, skoro se to stalo. Celý svět je chaos, bůrky, výkriky, nějaké bordel či co. Estate beyond words, I haven't been able to reach Lynn for... Nějaká Lina, no nemám šanu, to je. To je, she's probably dead, scared, but Katie was here, asi... Lynn je asi její mádra. Was here when I started and I have no idea what to do with her. Most of their town, dead, super. Většina prostě města je mrtvá. Katie and I only survived because we're at the bunker. Takže ta Katie, já prostě... Prežili kvůli tomu, že jsi jako bungru. Perhaps. This is what I've needed. Freedom of the irrational rules and insane social values. Pure beautiful survival. No, ty jsi retard. Fuj. Drž ho. To tu dýchá. Fuj, ty ko. Nech. Drž hubu, já tě nemáš. Já bych jako... Nechci tě počúvat. To je co bude zašité a... The tool room has been her name for years now and I can't bring myself to change it. Tool room? A tu je další. I box up everything that isn't particularly useful, I better not abuse it. Celár, zase jaký celár, to co je? A to jsou zvuky vydrbané, toto hnusné, škaredé, zaklaté.
tady mám robit? A Markiplier to točil, co ti drbe? Já ještě nějaká random sračka jsem našel. To vždycky chodí o toho pomáli? To líbí se tam hodat, ne? No? A pohne si tým Magore? Však on tyhle cúvá! Tára sa sebe vytočí, to není možné, to není horor. A už to půjde, doufám, protože to jde. To půjde asi až potom. No. Co to zas je, my sa blížime k nejakém typke, ona tam normálne... Že to je nejaký bunker a ona... My sa tady schováváme. Father's Day and drew me a picture. I don't understand her. She's just like her mother. Why is that like pictures? To find enough food to survive and to let her cranes into candles. More candles in case the generator goes out again. And it helps break up the monotony. Yarn. First weeks. Ok, já se potom nečítám, protože tady budu zase nějaké jména podrbané, já se tam budu muset písat. Tu jsou zase dvere nějaké, zánkle. Ještě je chlapa, který nějaká vyjde aj. Co jsem se tvrdě zebrat, nebo něco na pohledu, co tady. The storage room code to something I can easily remember. No na I. The rest of the world is missing. No na I, hej. To věka, že se mám zase vrátit jen tam. A napísa to tam. Paráda. Abo. I. Abo. I. I. Boha, já nevím. Však no na I. The rest of the world is missing, aha. Neni. Dobre, mám to úplne perfektne, som to samozrejme došiel ja sám. Boha, Krista, písam neviem. Ej! Tak. Sem mám do toho poklopu. Ej, sem. Well. Toto máme! Zavriť nemôžem. Tlačítko. To nám ještě nám spravil. I have the back of DNA and I exist to make more of myself. I married the parallel to ask me that the wonder pressure of the girls was created set of them. Nemáš šajnu. Doufám, že se bude nekrát jen to. Neho nekrát. Men on earth for all I know ready to be freed from them. Boha! To si se vzýbala trplou hrubu a číta tady. Celou topu. Sračka. Nebaví mě to stále tady počítám. Já to nebaví čítat. Rozmýšlám, já nechcem rozmýšlet. Že by to bylo trošku více strašidelné a méně těžké. Retardi. To také horovky podrbané robí. A co tu mám robit dál? Mě se to nechce rozmýšlet, to je sračka. Jak to jedno může dojít prostě sám od sebe? S takou sračku. No. Ok, další věc, které mě se na této hry, tak je to, že jsem si stále vracet do rytí hen tam hore. Boha, já stále chodím hore, dole, to není možné, možná se jakože posunout v této vytrbané hry. Já budu prostě na konci. Prešel jsem 400 km, ale na konci potom nějaký kluč, který se teleport na začátku. Byla jsem spawne. Se musí mít. Nemá šajnu proč. A to je co mělo být. Nějaký chrobáci mrtví, či co? Krev. The cellar is freedom. Zase nějaká cellar. Boha, to je celé? Mám tam napísat alebo něco?
Já tak to nejsem rovný cel finger pomoc. Super. Vidíme. Pokračujeme. Máš se otvoril ten vytrvený poklop Heather už. Ty vole. To nejpadá pěkně toto. Fuj, chodí do ryti. Ty sračka vyjebaná. Děcka neznášne děcka vytrvané. Prostě ještě mi huláka je tady. On je enough food for one. So she's going to die anyway. Co ti mu tak prebriti? And I'm free now. Freedom. It took the end of our humanity for me to find freedom. Jaký bliká ona, baterka, kamaráde. Nejprve to dobré. A nehulákaj mi tu do ksichtu pás. Zvyšuje se ta sprostá hudba iba. Krev tu je nějaká. Celý stůl od krevi. Ten co tady ty vole rýpe nějaké prasat tady proč je pitvá, alebo co tu robí ten týpek? It seems to have been torn from a diary. She finally died last night, ty vole. I don't know whether from starvation, dehydration or blood loss. I threw her body into the woods. Her fingers, my anthropologist artifacts, my testaments to moral and the freedom are locked in the safe upstairs. I am content in knowledge that I haven't done anything wrong. Je to má být safe, alebo co? Ej! The father didn't know why he'd come back after all this year started being tired. Celár. Zas, co stalo vypadalo, jaký celári? Opáš to byče. To bylo všecko? Play, schoď to zapne znova. To je všecko, jiná, ježiši. Well, a to bylo všecko. Doufám, že jste to užili, byla to parádna atmosférická hororovička. Bylo tady se s videou po nějaké době, co se na to vysrá. A nic, happy Halloween, I guess. Dobrý.